Dokonalé jsme už byli, teď jsme autentické. Tohle je název našeho nového podcastu, tak si ho puste. Právě teď. Těšíme se na vaše reakce. Ahoj. Čau. Ahoj, zdravíme vás Telče a vítáme vás u dalšího podcastu Dokonalé jsme už byli. Ahoj, Da. Natáčíme dneska v autě, protože jsme obě dvě vyšli z komfortní zóny a vyjeli jsme za hranice města a za hranice svých možností. A o tom by měl být i dnešní podcast a já se tě, Janičko, zeptám, co to je pro tebe komfortní zóna a když se tě zeptám, kdy jsi naposledy, anebo nejvíc, nejzásadněji, když ti řeknu vyjít z komfortní zóny, co se ti vybaví, jaká prostě situace nebo zkušenost, kdy jsi opravdu atakovala svoje hranice, ať už odvahy, nebo prostě té své komfortní zóny. Co to bylo a jaký jsi měla pocity? To ti řeknu úplně přesně, to bylo loni. Ano. Loni, protože já mám měla jsem panickou hrůzu řídit auto v zahraničí. Ano, Já jsem měla zkušenost, když mě bylo asi 25 let, tak jsme tenkrát s bývalým manželem jeli do Chorvatska a já jsem řídila, dostala jsem se mezi 3 kamiony, prostě 4proulovka, 3proulovka, to už nevím kolik. Jasně. Panika, prostě šílený, zajela jsem ke krajnici a tím to skončilo. Ano. No a uběhlo dlouhých 25, 30, spoustu let. A mě to pořád tak jako vadilo mě to, jo. Říkala jsem si, ono tam je trošku i strach z toho, že neumím pořádně anglicky a tak. A tak jsem si řekla, že nejdřív zkusím Slovensko. Aha. Přesně se na to pamatuju. Bylo to loni a já jsem do Bratislavy. Ano. Za tebou. Ano. Dámy, bylo to šílený. Ale když už jsem se odhodala, že teda pojedu, ano. Takže jsem si dala pěkně navigaci, vypravila jsem se, všechno jsem si uchystala a jela jsem. Všecko bylo super, až v momentě, kdy najednou se objevilo na krajnici, že za 2 kilometry bude hranice. No. Neumíš si představit, já jsem se blížila k té pomyslné hranici, že jo, tam už samozřejmě nic není, že jo. Jasně. A tam je odstavný parkoviště, že jo, když jako jedeš. A říkala jsem si, ty vole, tak já nevím, tak jo, dobře, tak ne. Ale normálně jsem cítila tlak na prsou, tlak v žaludku, já nevím, možná to ty ženy pochopí, možná někdo třeba má takovýhle strach ze řízení auta, ale já jezdím běžně, prostě po Praze, po České republice úplně v pohodě, ale prostě mám blok, nebo měla jsem blok do zahraničí. A normálně, když jsem projížděla a takhle jsem na svý úrovni měla tu ceduli, ano. Tak jsem cítila, jak to najednou prostě padá. Jak najednou to všechno, jako by ten kámen jak se to říká, spadl mě kámen ze srdce. Jasně. Jo. Tak takhle přesně. No nemusím ti říkat, ty to víš, do Bratislavy jsem dojela úplně v pohodě. Šťastná. Stálo mě to tenkrát kafe se šlehačkou, k tomu jak se to jmenuje? Trdelník, ano. Trdelník, který měl šlehačku a myslím ještě jahody nebo něco, já jsem to nikdy ne. Byla to prasečina na entou. Hele, já jsem v té Bratislavě strávila asi 2-3 hodiny, jo. Bylo to vlastně úplně o ničem, dalo by se říct. Ale pro mě to byl moc velký zážitek. Prostě fakt vystoupení z komfortní zóny. Super, tak já ti gratuluju. Já jsem teda shodou okolností byla u toho, kdy Janička za mnou přijela do Bratislavy. A já se chci právě dostat k tomu, když přijde ten nápad, nebo máme nějaký sen, nápad, něco a najednou zjistíme, že to je opravdu velký výskok z komfortní zóny nebo vyjítí z té komfortní zóny a najednou nám tam začnou chodit ty myšlenky, jako nechtěný úplně, že to nedáme, že to nezvládneme, že prostě tamhle to a ono a samozřejmě ty implementovaný nějaký od buď rodičů, nebo od partnerů, nebo od kohokoliv blízkého,
koho jsme třeba měli rádi a na koho nám záleželo a ten nám do toho trošičku házel vidle právě tím, že nám srážel třeba sebevědomí nebo tak. Tak jak to udělat, když teda přijde ta myšlenka, že chci do toho zahraničí, nebo že chci odjet někam, nebo chci začít podnikat, nebo že prostě chci víc té komfortní zóny, co ti dodá odvahu, co zaplaší ty myšlenky, co dá ten neochvějný pocit, já to dám, já to zvládnu. No, já už jsem prostě byla rozhodnutá, protože mě to fakt vadilo spoustu let, jo, a já jsem si prostě řekla, hele, je na čase to prostě udělat. Mladší už nebudu, jasně. A já vlastně, jo, já vlastně si myslím, že už teďka dám i to Chorvatsko, i to Itálii, jo. Super. Prostě bych chtěla se tam, nebýt na nikom závislá, přece jenom, jako je to fajn, když jdeš s někým, ale někdy prostě člověk chce být sám, že jo. Jasně. A jet si sám na pohodu a zastavit, kdy chce, ano, jo. Ano, takže ano. já už, ale pozor, jako, že jsem se rozhodla a udělala jsem to bylo v loni, ale mě tam fakt předcházelo spoustu let, kdy jsem to v sobě měla a vždycky jsem tu myšlenku jako zaplašila. Jako říkala jsem si, tyjo, tak to nevadí, tak poletím, že jo. Jo, jasně. Jo? Aha, takže prostě už to uzrálo, bych řekla. Už to uzrálo. No a já bych se k tomu chtěla určitě vrátit, protože já taky atakuju své komfortní zóny velmi intenzivně. No, pochlup se. Moje komfortní zóny jsou, není to úplně jako třeba let do zahraničí, já jsem taková jako fakt drzá, jo, já jsem opravdu ta zlobivá holka, která když má nápad, tak prostě jede. Jo, mně přijde myšlenka a já to potřebuju zrealizovat. Jestli je to potom úspěch, nebo to vyjde úplně nějak jinak, je věc jiná, ale já mám takový asi vzorec, který jsem si vytvořila léty, že když vyjdu z té komfortní zóny, tak vždycky od toho vesmíru dostanu, nebo od sebe, to je jedno, jak to nazveme, že prostě vždycky dostanu. Ať už je to ve formě financí, nebo ve formě nějakého nového kontaktu, nebo ničeho, co mě posune někam, nějaký třeba nový přátelství, nebo cokoliv. Já když jsem třeba začala dělat Srí Lanku, tak si všichni ťukali na hlavu, že jsem blázen, že prostě jako vymýšlím, jo, že to prostě jako nemá žádnou cenu, že prostě, jo, a jak ty ženský tam budou a co a bla, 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 bla. No a vlastně letos nás tam bylo 35 a všichni jsme byli nadšení. Takže to třeba, nebo když jedu někam do zahraničí, tak já opravdu nemám žádné limity. Ať už je to Chorvatsko, Bosna nebo cokoliv, tak já prostě sednu do auta, pomyslně zařadím 6, protože jezdím s automatem a prostě frčím. Takže já ty komfortní zóny, ale letos pro mě, já mám 2 komfortní zóny, které bych chtěla pokořit a to je... Můj výstup z komfortní zóny, jak už jsem zmiňovala, jsou 2 výstupy a to je výlet, nebo respektive výšlap do Santiago de Compostela. Chci jít já se svým pejskem, což je nějakých 800 km, cca 3 týdny až měsíc, být sama na pouti a ujít tady těchhle z těch 800 km. To je pro mě obrovský výskok z komfortní zóny. Já už jsem to teda měla naplánovanou, měla jsem letenky, všechno, ale bohužel teda covid do toho skočil a letenky mi vrátily a nikam jsem nevyjela a od té doby jsem ten měsíc nebo 3 týdny prostě nenašla. Takže to mám v plánu na příští rok. Nejdu s tebou. Já chci jít sama s apíčkem. Nejdu s tebou. Ne, to není moje. Takže tohle bych chtěla a vím, že to je obrovský pro mě i výskok z komfortní zóny, protože tam budu muset dojet, protože pejska má přes 20 kg, takže mi do letadla nevezmou, takže tam budu muset dojet a nějak to prostě sama s tím pejskem zvládnout. A na to se moc těším, ale je to pro mě taky výskok z komfortní zóny. A druhý výskok z komfortní zóny, který bych si chtěla nadělit letos ke svým 25. narozeninám, druhým 25. narozeninám, a to je jazykový pobyt v Singapuru. A na to se moc těším. Je to tak 50/50, tak já věřím, že se z těch 50 stane 100 a že v tom říjnu odletím. A co na tom máš výstup z komfortní zóny? Sama lítáš, anglicky se domluvíš, na tom přece není vůbec žádný výstup z komfortní zóny. No jasně, ale prostě poletím úplně sama za sebe.
já vždycky, když někam letím, tak to organizuju pro někoho a letí nás parta. Aha. To znamená, letíme společně třeba na tu Srí Lanku, letí nás 10, 20, 30, nebo letím do Londýna, letím s dcerou, letím někam a vždycky letím někam s někým. Jako organizuju to všechno, jo, jsem ta vůči slepice, která to tak jako z toho, nebo že jedeme do Chorvatska, že jo, na jachtu, bla, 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 bla. To všechno já umím zorganizovat, nachystat, ale je to pro někoho. A teď já poletím sama za sebe. Takže to je vlastně to Santiago a ten Singapur. A to je sama za sebe. A budu tam sama ze sebou a budu se učit, budu znovu do školy na ten jazykový pobyt, takže je to pro mě opravdu, vnímám to, takový to chvění. A já bych se k tomu chtěla dostat, že to chvění a takový to, jakoby ten strach, nemusí být strach, ale může to být to natěšení se, takový to, ty motýlci v břiše, tak jak když jsme zamilovaní, ale ten mozek to může vyhodnotit jako strach. A já jsem zjistila, vypozorovala jsem na sobě, že když tady toto mám, tak to někdy opravdu není strach z toho neznáma, z toho novýho, ale že to tělo nám dává signály, že se těší, že zažije něco novýho. Ale náš mozek to může vyhodnotit jako strach, hodí zpátečku a řekne nic, doma budeš, nikam nepůjdeš, protože pro mozek, to znamená, když vycházíme z komfortní zóny a děláme nějaké změny, tak to pro mozek znamená téměř smrtnou, absolutně jako paniku, že prostě jdeme někam jinam, že vytváříme si nové návyky. A je to pro ten mozek prostě práce a on tu práci úplně jen moc nemusí. On má rád zajeté věci, věci, co fungují, věci, co mají řád, takovou tu pravidelnost a něco novýho, co se musíme učit, nebo cokoliv si musíme dělat nově, tak ten mozek prostě úplně moc nebere. Takže... No, já ti o toho skočím, jo? Povídej. Ty mluvíš o těch motýlcích a tak dále a tak dále. Tak dámy, já jsem letos taky vystoupila z komfortní zóny. Ovšem žádný motýlky jsem necítila, jo? Protože tahle osoba mě vytáhla do Bosny na pyramidy. Takovejhle krpál. Nekecám. Já jsem si myslela, že tam umřu. To bylo šílený. To bylo takové vystoupení z komfortní zóny. Vůbec vám nebudu říkat ty slova, když jsem došla nahoru, které následovaly. Takže někdo má motýlky, já teda, když vystupuju z komfortní zóny, tak já jedu na přežití. No jasně, ale bylo to, a potom ty výhledy, ty panoramata, Janičko. Já nechci být sprostá, jo. Já nechci to tady jako úplně. Bylo to krásný, byly nádherný panoramata, co vám mám povídat, ale dámy, žádný motýlci prostě. Já jsem byla vytočená, nasraná úplně na maximum. Takže někdo má motýly, někdo má kolapsy. Ano, ale musíš říct, že potom s odstupem toho času, jaký to je s odstupem času? Jo. Když jsme se vrátili, nebo teďka, když to jako vezmeš. Teď, když to vypravuju, tak je to fajn. Tak jo. Je to super. Je pravda, že já jsem se vlastně, já jsem se do toho pocitu dokonce i vrátila. Já jsem to chtěla vlastně pochopit, co se mi tam stalo. Řešila jsem to sama se sebou, zároveň jsem to řešila prostě i s astroložkou, s kartářkou. Chtěla jsem vědět, proč se mi to vlastně stalo. Ta mě uklidnila, že bych tam bývala neumřela, ale mělo to další význam, takže ten si nechám pro sebe. Ale musím říct, že vlastně jsem byla ráda, že jsem to dala. A že ti to posunulo. A posunulo. Že už příště z toho nebudeš mít strach. Ne. Že už příště třeba půjdeš i se mnou no, ráda. Pak klidně půjdu třeba, že jo, pak klidně můžu jít do Santiaga nebo kam a půjdu 800 km, já jsem v pohodě, že jo. Musím dřív zabít, že jo. No, takže milé dámy, my jsme vás chtěli podpořit a dodat vám odvahu vystoupit z komfortní zóny, ať už je to cokoliv, ať už je to výšlap nějaký dlouhý nebo vysoký nebo jakýkoliv, nebo je to nějaká cesta, nebo je to začátek nějakého podnikání, nebo je to
ukončení třeba něčeho, protože letošní rok máme v rok 9 a ukončují se vztahy, ukončují se pracovní procesy. Ten ukončovací rok, ta 9 opravdu to seká nemilosrdně, vidíme to kolem sebe, vidíme to kolem naše klientky, opravdu s tím pracujeme každý den a nebojte se toho. Prostě jděte do toho, pokud, já to říkám jednu věc, pokud mi ta myšlenka přijde několikrát do hlavy, tak to mám v tom energetickém poli a mám to vyzkoušet. A opravdu udělejte ten krok a nebojte se těch prvních překážek. Není to o tom, že když ty překážky tam jsou, občas se potkáváme s tím, že když je tam překážka, to není moje, to nejde lehce, to prostě neplyne, není tam to flow a prostě já mám nějaký překážky, tak já jdu od toho a prostě, to není cesta pro mě. To hodně to slýcháváme od našich zákaznic nebo od našich klientek. Já třeba naopak mám zkušenost s tím, že tam nějaké překážky prostě jsou a je to naprosto přirozený. Protože ať už třeba ten vesmír chce vědět, jestli opravdu to chceme, tak nám tam sem tam nějaký klacík hodí. A nebo když se prostě rodí něco nového, možná většina z nás jsme maminkama, možná většina z nás rodila přirozenou cestou nebo i císařským řezem, tak víme, že tam nějaké porodní bolesti jsou. Víme, že jsou nějaké dětské nemoci, že když něco roste, tak to prostě chce nějak překonávání něčeho, ať už nějakých právě těch starostí, anebo nějakých třeba těch myšlenek nechtěných, tak jděte do toho. Pokud to máte jako myšlenku, že to chcete, ať už něco začít, nebo něco ukončit, tak my bychom vám rádi dodali odvahu. No prostě my vám chceme dodat odvahu. Jděte do toho, protože dámy, ta výsledná je... Mě by fakt zajímalo, jaký máte pocity, jestli takový ty opřeřití, a nebo takový ty motýlky. Protože já opravdu, a když se vrátím i k té cestě na to Slovensko, tak já jsem fakt měla jakoby strach projet to. Kde jsi ho měla? No, jako takhle a tady, jako já, jako žaludek i tíseň. Já jsem si fakticky myslela, že na tom odstavném parkovišti jako zastavím. Já jsem opravdu jela pomalu a říkala jsem si, jako to dáš? Já jsem tam fakt neměla žádný motýlky. Já jsem tam fakt měla kámen, ale to byl fakt zvláštní pocit. Najednou tak jako samozřejmě pak přišel ten pocit, že jo. Kdybych ta euforie, kdybych jako mohla zastavit, samozřejmě jdeš po dálnici, že jo. Takže nemůžeš, ale jako, no, tak prostě vítězství, no. Sama nad sebou. Ano. A to je přesně ono, že prostě jdu do toho pocitu. I když je to třeba motylci v břiše a jsou to velcí motylci v břiše a je to prostě tak, že třeba jdete jít 2krát na záchod nebo se prostě proběhnete a je to prostě náročný a to tělo vám dává prostě signál, ty vole, co to je, tak já opravdu hlasuju všema 20, běžte do toho, protože ta výsledná je právě to vítězství. Je to ta zkušenost, že jsem prošla tou zkušeností. A já se hodně potkávám teďka s klientkama, který třeba chtějí něco začít nebo ukončit a to okolí jim říká, nedělej to, vykašli se na to, buď tam, kde seš, nebije tě, takový. A že to okolí má takový rady, jakože nás zrazuje od toho. Prosím vás pěkně, člověk, který vás má rád, tak vás podpoří. A člověk, který má strach, tak o vás, tak právě říká, nechoď, nedělej, zůstaň tam, kde seš, ale on říká svoje limity. To není o tom, že by vás neměl rád, to určitě ne, takhle bych to nechtěla formulovat, ale on vidí svoje limity a vy mu ukazujete, že chcete překročit ty limity a ten člověk chytá paniku, svoji paniku, protože ví, že on by to nedal. Tak proto vás třeba nemůže podpořit, protože to pro něho je úplně jako něco nepředstavitelného. Takže neposlouchejte ty lidi, kteří vás to zrazují, ale naopak obklopte se lidma, kteří vás podpoří. A víš, čeho člověk nejvíc lituje na smrtelné posteli? Vím. Ne toho, že udělá kopance, že se rozvede a tak dále, ale člověk nejvíc lituje toho, co neudělá. Přesně tak. Že to neskusí,
že se o to aspoň nepokusil. Toho nejvíc lidi na ty smrtelné posteli letujou. Jo. A tímhle asi možná bychom to mohli ukončit, protože to je moje heslo a já se tím řídím celý život. To, že jsem drzá a zlobivá v uvozovkách, že prostě mě to napadne a já potřebuju tu vlastní zkušenost. A mě nezajímá, že ty třešně přes ten plot jsou kyselý. Já prostě zvednu tu prdel a jdu to zkusit, jestli ty třešně jsou kyselý. A přeju nám všem, aby ta 9, ona teda ještě nějakou dobu trvá, ale aby ukončila všechno, co nám nefunguje, co nám nedělá dobře, co nám není přínosem, co nás nevyživuje, a aby jsme s lednem začali jedničkový rok s novou energií, s novýma plánama, s novýma třeba lidma kolem sebe, prostě s tím, co nás bude vyživovat a co nám bude dávat spoustu energie, žít život takovej, jaký chceme, dělat věci, které chceme, být s lidma, který nás baví, a tohle nám přeju. Byť je srpen, ale ještě teda není, ale začátek nám blíží. To nevadí. To je teprve jenom půl roku, že jo? Jasně. Tak jo, dámy, napište nám. Určitě jsme zvědavé na vaše reakce, a pokud byste chtěli nový rok nastartovat naprosto luxusně mimo vaši komfortní zónu, tak samozřejmě můžete s námi letět na Srí Lanku. Bližší informace určitě najdete pod videem, nebo nám můžete zavolat nebo napsat. Budeme se na vás těšit a uděláme maximum, aby jsme tu jedničku s váma nastartovali naprosto bravurně a co nejlépe. Tak se těšíme na vás. Ahoj! Mějte se. Čau, čau.